Čau všichni, no tak konečně jsem zpátky. Ne, dělám si srandu, takže čus všichni, já vás vítám u dnešního nového videa. A tohle video bude, jak se maluju každý den. Já se omlouvám, že je špatný světlo, protože je teprve odpoledne. A ono jsem dal nějak blbě světlo, takže se fakt omlouvám. Tady mám mýho peníka. No, k tomu videu. Takhle, já vám teď ukážu, jak se maluju, jak třeba když se nudím nebo tak, ale maluju se třeba, když bylo o Silvestru, tak takhle jsem se namalovala. Občas se takhle maluju a tady mi hoří svíčka od mý kamarádky, je vanilková, takže krásně voní a já si ji zapaluju každý den, protože je to jakoby můj, já nevím, jak to říct, bude to znít divně, ale jakoby můj talismánek, svíčka. OK, no nic, vrhneme se na to, aby to nemělo moc, takže takže pardon, že jsem to nenatáčela, teda uvědomila jsem si, no nic, to je jedno. Dali jsme si culíka, aby jsme si nějak neušpinili, aby nám tam nepřekáželi vlasy, nám úplně jinak vypadáme. A já už jsem teda chtěla natáčet, povídala jsem do jakoby do vypnutý kamery, no a jako mám tady na sobě Avon, krém od Avonu, tak si já budu spíš koukat nějaká, čekejte, svíčku, abyste viděli, kde mám malovátka, já tam teda i laky a to. Tak mám v takovémhle krásným dostala jsem ho od babi k Vánocům. Tak a je tam prostě úžasný zrcátko. No nic, takže si tady to rozmažem, aby se to do nás pilo. Jo, hezky, prostě. Tak. No, tak, rozmazaný to máme. A já si jako první, co si dávám, tak já nevím, co od Astor. A je úplně, jako já si to dávám takhle vždycky jenom od ty kruhy a někam, kde chci mít hodně výrazný. Ups, teď to hodně vyteklo, to je jiné strana. Jo, co chci třeba schovat, já chci teda schovat povětšinou všechno, protože já mám fakt hnusný obličej. A hezky si to na tom místě prostě rozmažem. Já mám třeba hodně kruhy pod očima, tak já si to dávám pod kruhy. Pod oči teda, dávám si to třeba na ty pupínky a tak. Tak, když to máme, tak počkáme, než se to napije, protože tu je fakt hodně mastný a tak. Tak, když se to do nás pilo, dáme si make-up, ukazovat vám značku nebudu, protože nevím, jak se to ani čte. A tak, takže tak. Takže si namažeme make-up a po celém obličeji, aby jsme ho měli pořádně všude. Tak teda jsme si namazali make-up po celém obličeji i na krku a tady, aby nám třeba, když budete mít takovýhle nějak přibližně výstřih, tak aby to nešlo nějak poznat, že máte make-up, já teda mám, já nevím, jaký odstín na něj. To bylo na tom víčku vlastně, jo. Dobrý, pardon. No nic, dále já si teda dávám tušku pod oči, tak. Jsem zvědavá, no, vypadá to už příšerně teď. Já to dělám totiž v rychlosti, aby to video netrvalo dlouho, protože já jsem potom líná to nějak se stříhat. No, takže když už máme tušku pod obočím, teď si jenom vlastně trošku to upravíme. Když už to teda máme upravený, tak si dáme řasenku. Já používám spoustu řasenek, teda abych vám pravdu řekla. Jednu od Color
Trend. Nevím, jak to, jestli to dobře čtu, ale asi jo. Takže od Color, od Avonu, od... To ani nevím, jak se čte, to vám... A další od Avonu. Máme celkem 4 řasenky a když už je máme a zaschnou nám, tak já si dávám ještě na to od Max Volume. Je teda tutaj hold od Vietnamců, tady ty, protože já jsem musela rychle sehnat jednu, tak jsem si ji rychle koupila a nepřemýšlela jsem. Tak až si udělám řasy, jedno oko, tak se vám zase ozvu. Tak, mám hotový jedno oko a teď si dáme tuto, protože tam ty už mám suchý. A tu si dávám vlastně jenom navrch, protože ona strašně, ale strašně obtiskává. Tak, jedno oko mám, jedno ne. A jdeme na druhý a zase se vám ozvu, až si budu dávat tam tu Max. Tak jo. Tak už je mám zase zaschlý, tak teď si dáme tu Max. Dáváme si jenom nahoru, protože ona se strašně, ale strašně obtiskává. Tak, vezmu to tady ještě jednou. Tak. Když už máme teda řasy, tak vlastně vypadám... Vypadají nějak přibližně, jako já nevím, jestli to vidíte, ale nějak... Tak. No a jako poslední věc, co si já udělám, nebo co si dělám, tuto je červená tuška na oči, jenže já si ji dávám takhle, ne na oči, na pusu a já si ji dám jakoby takhle, obtáhnu si jakoby slabě rty a doprostřed a potom si to rozmažu prstem a na to dám balzám, takže se zase uvidíme, až si udělám pusu. Když už teda mám... Počkejte, já dám sem svíčku, abyste... Je to fakt jenom slabě růžová, hodí si to ke všemu a tohle. Když už teda máme hotovou tu tušku s balzámem, příchuť citronu, tak si dáme tu ten od Delicate, si dáme balzám na teda lesk na rty, dostala jsem ho taky k Vánocům. Tak. Když to máte, tak si jenom stačí upravit něco s vlasama si udělat. Já si povětšinou dělám úplně tradiční. No jasný, prostě rychlovka, nemusíte nějak prostě řešit si, co si jako uděláte s vlasama, já nemám co. Já nemám nic jakoby udělat s vlasama a tohle. Tak já se vám ještě nějak přibližně ukážu tady u okna. No a pokud se ti tenhle vlastně make-up tutoriál nebo něco takového, jak se prostě maluji každý den, se vám pokud líbil, nezapomeňte dát like, budu za to ráda. Sdílet, odebírat a děkuji, že jste se na tohle podívali. Zatím čus.